Dobrý den, milé pletařky a háčkařky. Jmenuji se Kateřina a dnes bych vám ráda ukázala, jak se rozplétá reklám od vrchu. Mám tady už udělaný límec, je to z příze Malabrigo Caracol. Ukazovali jsme si už v prvním díle, jak se plete vzorek, abychom zjistili, kolik máme nahodit potom ok. Já jsem si upletla vzorek 20 ok a to bylo na 20 cm, to znamená, teď jsem si nahodila 50 ok a tímto způsobem jsem si upletla límec stoják k takovému kabátku. Tak, teď já chci začít rozplétat raglán. Raglán si musím vždycky vypočítat a rozdělit oka. Já jsem si tady napsala takovýto nákres, doufám, že to bude vidět dostatečně. Napsala jsem si, že mám 50 ok a potřebuji rozdělit tak, abych věděla, kde mám začít přidávat. Každý raglán by měl se v každé druhé řadě přidávat 8 ok. To mám naznačeno tady těmi křížky. Tam budu přidávat. Vždycky mezi těma dvěma křížky tady, tady, tady a tady mám dvě oka. Ta dvě oka jsou tam proto, aby to vypadalo lépe. Vždycky, když přidávám dvě oka vedle sebe a udělám mezi nimi ještě jedno nebo dvě oka, tak vždycky ten řádek je pěkně vidět, ten šikmý, který má mezi paží a trupem, a tím pádem potom ten svetr vypadá lépe. Tady mám potom vlastně dvě oka, a tady na této straně také dvě oka. To jsou jakoby začínající rukávy. Zatím to budou jenom dvě oka, ale za dvě řady pak už čtyři, šest a tak dále. Takže se to bude rozšiřovat. Tady je zadní díl, to je 16 ok a přední díl mám dvakrát 7 ok. Proto nemám 16 a 16, protože vepředu ještě tady mezi těma dvěma 7 plus 7, tam vlastně bude to rozpínání a tam budu dělat nějakou légu nebo možná obháčkovávat, to přesně ještě nevím, proto jsem si tady dala méně ok. Byť tady mám vlastně ňadra, měla bych mít víc ok než vzadu na zádech, tak stejně tady budu ještě naplétat právě tu légu zapínací, takže tam mě potom oka přibydou. Takže takto jsem si to rozkreslila. Tady jsem si zařadila značítka do úpletu. Jsem si to nachystala přesně podle tohoto rozkresu. Ještě vám jednou ukážu. Značítka budu mít v místě, kde je tady ta podélná čárka. Já vám to potom ještě tady ten papír můj neumělý ručně dělaný vyfotím a naskenuju a dám vám ho pod to video, protože teď možná vypadá trošičku zmateně, ale ve chvíli, kdy budeme plést, tak potom už pochopíte, co ty značky znamenají. Takže ty čárky mezi oky, to jsou značítka, která nás budou vést, kde máme rozplétat. Ty křížky, tam budeme rozplétat 8 ok v každé řadě. No a mezi tím máme potom samozřejmě hladká oka. Já jsem začala plést vroubkem, vypadá to moc pěkně, takže u vroubku i zůstanu, nebudu experimentovat. Včera jsem si trošičku s tím pohrála, zkoušela jsem hladký žerzej, nebylo to zdaleka tak pěkné, takže zůstanu tady u toho krásného vroubku, který dělá takový buřtíky tady u té příze nepravidelné. Tak, pletu na zaklikávacích jehlicích Ady. Ve chvíli, kdyby mě třeba špatně klouzalo, utahovala jsem hodně, tak zaklikávací nebo šroubovací jehlice mají tu výhodu, že si pravou nechám tak velkou, jak potřebuji, to znamená v tomto případě osmičku, a tady kdybych si klikla třeba sedmičku nebo šestku na levou ruku, tak by mě krásně ta oka sjížděla z té levé jehlice a přitom pravá jehlice tvoří velikost těch ok, takže pro utahovače a pro ty, kteří těžko stahují z těch jehlic levých potom ten úplet, tak u těch zaklikávacích nebo šroubovacích jehlici tak to můžou pomoct. Tak, pustíme se do práce, máme tady ta značítka přesně podle tohoto rozkresu a teď budeme plést. Budu plést zase opět tedy hladce, protože pletu vroubek, to znamená hladce tam a hladce zpátky, a budeme plést podle tohoto rozkresu, to znamená, tak nejdříve 7 ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ok. Tak, teď tady vlastně mám křížek, to znamená, že vytvořím z jednoho oka dvě. Já budu rozplétat
to jedno oko nebudu dělat nahození, ale budu ho rozplétat, aby mě tam nevznikaly dírky. Pokud bych nahazovala a rozplétala nahozením, tak tam budu mít vlastně mezi paží a trupem dírky, což u takto tlustého svetru, který chci dělat jako kabátek, by to nebylo dobře. To znamená, rozplétám takovým způsobem, že si vezmu tady tu přízi jakoby z té předchozí řady, to je tady tohleto oko z té předchozí řady, tak to si to vytáhnu a upletu. A nyní to oko upletu. Tak, a teď vlastně jsem udělala z jednoho oka dvě. Teď tady mám to oko před čárkou, to znamená před značítkem, upletu ho. Tady já to značítko nemám na tom lanku pověšeno, ale v tom úpletu mám rozdělávací značítka z toho důvodu, že ta hrice je tak tlustá, že by tím značítkem neprošla. Proto jsem si to dala přímo do úpletu a potom to samozřejmě budu moct přendávat, že si to tak rozepnu a přendám to potom o řadu výš. Můžu mít ale 3-4 řady to značítko stále zapíchnuto tady, protože samozřejmě budu vidět přesně, kde mám teda rozplétat a kde mám tu linii. A potom třeba po 5-6 řadách si můžu to značítko potom do toho upletu předělat výš. Tak, teď upletu za značítkem ještě jedno oko. To je tady ten puntík za tou čárkou. Teď budu zase rozplétat. Na levé straně se rozplétám naopak, to znamená nejdřív to oko upletu a potom si teprve sáhnu pro tuhle tu přízi z té spodní řady. Vidíte tady ten buřtík. Tak, a tímto způsobem ho upletu hladce. Tak, teď jsem vlastně tady u tohoto křížku. Teď tady mám dvě oka. To jsou jakoby budoucí rukávy. Tak, zase rozplétám křížek, takže zase mám to pravé rozpletení, to znamená, nejdříve si sáhnu do spodní řady upletu a potom teprve to oko upletu. Potom mám jedno hladké, došla jsem ke značítku, to mám tady, za značítkem jedno hladké. Teď rozplétám za značítkem, to znamená nejdříve pletu a potom beru ze spodní řady a pletu. Tak, teď jsem tady u tohoto křížku. Teď tady mám tu 16, to znamená, že teď já tady upletu 16 ok. Potom to bude samozřejmě trošku jinak, protože mě budou neustále ta oka přibývat, díky tomu, že pletu ten raglan. Takže teď tady mám 16 ok. Příště jich tady budu mít 18, potom 20, 22 a tak dále. Což samozřejmě počítat nebudu muset, protože od toho tady mám ta značítka právě. Tak, teď si upletu teda ta oka mezi značítky. Já moc nemám ráda tlusté příze, oni sice strašně krásně přibývají a jsou efektní, ale mně se na těch tlustých jehlicích teda moc dobře neplete, upřímně řečeno. Většina lidí ale miluje, mám radši tenčí příze za to, ale pomaličku přibývá, takže to je prostě kompromis. Tak, blížím se ke značítku, podívám se, kde je, já jsem si ho tady, no ono je tak nešikovně tady propleteno, tak už ho tady mám. A já potřebuji vlastně skončit jakoby dvě oka před tím značítkem. To znamená, teď ještě 3 oka upletu a 2 před značítkem skončím. Takže 1, 2, 3. Tak, teď tady 2 oka před značítkem bude to, co rozplétám. To je křížek opět. Takže nejdřív si sáhnu do spodní řady upletu, pak upletu oko, pak upletu před značítkem jedno hladké oko, mám značítko za značítkem jedno hladké oko, teď budeme rozplétat doleva, to znamená nejdříve upletu, potom teprve ze spodní řady. Pak tady mám ta 2 oka, 1, 2, tady u té desítky, ta desítka, to jsem si jenom počítala, kolik je tady těch ok. Tady je 10, 10, 16 plus 14, dohromady 50, proto jsem si to takhle rozepsala. Takže teď jsem tady u těch dvou, upletu, to jsou budoucí rukávy. 1, 2, teď jsme u předposledního křížku, takže rozplétání doprava. Nejdříve vezmu ze spodní řady upletu hladce, před značítkem hladce, mám zde značítko, za značítkem hladce, hladce a ze spodní řady.
Tak a teď by mělo tady být 7 ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak. Teď jsem si rozpletla vlastně tuto řadu o 8 ok a tím začínám rozšiřovat vlastně od toho límce, stojáku, začínám rozplétat raglán, to znamená zvětšuju to tak, abych se do toho svetříku pěkně vešla. Tak, hrubovou řadu nepřidávám nic, budu pouze přeplétat hladce, protože pletu vroubek. Vy samozřejmě můžete si zvolit naprosto jakýkoliv vzor. Můžete plést hladkým žerzejem, potom tím pádem pletete hladce tam a obrace zpátky. Můžete tam vyplétat nějaký krajkový vzor, nebo je to prostě úplně nějaké copánky, je to úplně jedno. Tady jde o princip, abyste se naučili, jak se plete raglán z vrchu. Já vám ještě řeknu, než to přepletu, jaké výhody má raglán pletený z vrchu. Tak za prvé, samozřejmě nejdůležitější a nejhlavnější důvod, proč to takto děláme, je, že si to můžeme, pokud máme teda lanko s dostatečně, teda jehlice s dostatečně dlouhým lankem, tak je obrovská výhoda ta, že si to můžete celou dobu, co pletete, zkoušet. To znamená, ve chvíli, kdy já už budu mít dostatečně velký ten kruh vlastně kolem toho, ten raglán dostatečně rozpletený, tak budu moct přesně si stanovit, kdy už vlastně jsem v té fázi, kdy přestanu přidávat na raglán a vytvořím si trup a vytvořím si dva rukávy. To, když pletu od spodu samozřejmě, tak to je taky možné, ale ten svetr, když si oblékáte, tak toho moc nevidíte. Zatímco když ten raglán pletete, tak si můžete třeba i tam potom přidat nějaká oka nebo naopak začít dělat třeba záševky pod prsama nebo projímat záda. Prostě pletení od vrchu, kdy pletete jakoby takovou nejdřív perelinku, tak je velmi výhodné, že se to dá zkoušet. Tak, další obrovská výhoda je ta, že když nemáte příliš mnoho příze, nevíte, jak vám to bude vycházet, tak pletení od zvrchu má tu výhodu, že vy prostě přesně vidíte, kolik vám té příze ubývá a můžete skončit v tu dobu, kdy vám ta příze dochází. Když třeba pletete vestu, pletete od vrchu raglán, tak a máte omezeno, tak samozřejmě pletete, až vypadá, že máte malinkaté klubičko, tak to prostě uzavřete a je to buď krátký svetřík, nebo delší, nebo prostě... Zeleninu a... Bob.